Interakce, akci. Pořad s vámi na téma, které vybíráte vy. Telefonujte do vysílání Svobodného vysílače CS. Je tu prostor pro vás. Interakce v akci. Tak, hezký odpoledne ještě jednou, vážení posluchači, teď už na ostro. A já jsem žádal o telefon a hned ho tu mám. No, toto krásně funguje. Takže hned vezmeme na začátek první telefon. A on je to Čestmír. Ahoj, Čestmíre. No, je vidět, že posloucháš. Dobrý, zdravím tě. Nic ahoj. Proti tobě nemám. Je to v pořádku. Vedeš to dobře. Ale já tady mám takové jednu věc, že bychom všechny poslance měli poslat normálně, jak se říká, třeba do Beškovic. Víš proč? Kam, prosím? Já jsem nerozuměl, kam? Do nějakého, rozumíš mi, ústavu, protože oni jsou závislí na zdražování. To nevím. No ne, je to pravda, oni jsou závislí na zdražování, přitom jsou to naši zaměstnanci. Za druhý, já se včera, rozumíš, jsem poslouchal, tak ta paní tam říkala, že jo, jako na stát tohle a tohle, a pan Vidlák tam říkal, že stát na ní taky. To není pravda, stát není nepřítel. Nepřítel, rozumíš, protože stát nemá ručičky, nemá nožičky, nemá srdíčko, stát zastupují lidi, takže to je těch pár deset tisíc lidí, kteří jsou proti nám, a ne, že za to může stát, jo. Takže to je přesně ono. Mm-hmm. Takže jak to tam říkal, jo. Za druhé se mi zase nelíbí, že vlastně, jo, chtějí udělat, aby státní zástupci byli doživotně voleni. No, to je další. A druhý se mi nelíbí, jo, proč normálně, jo, jak to, že má městský úřad, když jsme se jednali teda o těch zbraních, jak si včera mluvili a takhle, jak to, že má ozbrojenou složku a proč teda ty naši, rozumíš mi, ne stát, jo, ale ty naši, jo, schválili nějaký zákon, když to vlastně je ozbrojená složka městského úřadu. Hmm. Jo? To jsme se včera bavili, to, samozřejmě. Víš, to jsou všechno tadyhle ty věci. Hmm. Jinak jsem teda taky přišel na to, co by se dalo dělat vzduchově a tak dále, jo? Ale to bych sem pak nechal na jiný pořad, takže mě se tady teda nelíbí, a jsem teda s paní Janou, že když tam odklepne nějakýho zloděje, tak si klidně bude sednout a stát na ní, ne to, protože stát by jí měl taky osvobodit, protože se vlastně bránila. Tak jsem tady říkal všechno složky, jo, všechno jsem tady říkal pravdu, jo, jako proč mě má prohlížet, rozumíš mi, nějaká bezpečnostní, jo, agentura, když ještě návrh zákona pro tu bezpečnostní složky ještě je zatím v Senátu a i v poslanecký sněmovně, jo. To, takže tam může, každý občan vlastně tam teď může volat, rozumíš, policii a zadržet jiného, ale ne pro bezpečnostní agentury, protože já jsem něco tady měl podobného, pak se to vyjasnilo, rozumíš mi, a oni tady bude ještě vlastně městská policie tvrdit, že vlastně to mají, jako říkám, ve smlouvě, ale co mě do nějaký smlouvy, jo, jakou má třeba, já nevím, Penny s bezpečnostní službou. To já si teda, rozumíš mi, tam závod, on něco udělal se mnou, jo, a já taky budu to prosazovat všude, jo, zase proti třeba jiným, protože ty bezpečnostní složky ještě půjde ten návrh jako v poslanecké sněmovně. A taky se mi nelíbí, jak jsem ti to teď říkal, jo, to je ozbrojená složka městského úřadu nebo je pana starosty, jo, a jejich věcí. Proto se ptám, rozumíš, já to tady dávám najevo, jo, taky si s nima takhle bavím, jo, tady. No jasně, že protože, starosta nebo primátor je vrchní. Protože jsou to pracovníci městského úřadu, tak jak může pracovník městského úřadu, to jako i uklizečka je pracovník městského úřadu a budeme tady taky říkat, abych ukázal občanský průkaz a tak dále. Ten návrh zákona, který byl pro ně, by vlastně měl být neplatný, protože ozbrojené složky město nemá mít. No, vidíš, jak to, že to udělali poslanci, tak čemu jsou tam zas? A to jsou taky naši zaměstnanci, že jo? Jo, ne stát, stát není, jo, soud není, rozumíš, to jsou všechno lidi, to jsou lidi, jo, takže mně se právě nelíbí, když řekne, soud udělal tohle, ne, všechno jmenovitě, ano, paní Terešáková odsoudila tohle udělala to špatně, a toho, jo, a takhle by to mělo být, jo, tak tohle tak všechno, abych ti to taky zase neskazil, co jsi chtěl říkat ty, ale líbilo se mi, jak tam paní Jana řekla, jo, taky neměla říkat na stát, a měla říct celý ty zákonní,
jo, věci, které, jo, ty, co tam jsou, tak já na ně kašlu, protože mě jde o život a já tady budu koukat na to, že on tam půjde za mě nožem a já nemůžu přetáhnout bejzbalovou pálkou, jo, když mu něco udělám a tak dále, tak dále, víš. Takhle to je tak všechno a když tak bych se pak ještě malinko ozval, ale to uvidím. Zatím poslouchám a na sebe se nemusíš bát, jo. Ty lidi vždycky, každý, vždycky se najdou lidi, který mu něco bude vadit, který mu něco vadit nebude. Tak jak říkáš, tak mu řekni, ať pracuje na sobě a je to ví. Ale ahoj zatím, čau, čau. Ahoj Čestmíre, děkuji za zavolání. Tak vidíte, tady byl jeden názor Čestmír, ten volá teda neustále, je škoda, že nevoláte taktéž vy, neboť proč ne vy ostatní. Volejte, já si myslím, že říkám, pokud budete mít takovéto nějaké argumenty, nějak to mít podložený, budu rád za každý váš názor. Takže prosím, je to opravdu na vás. Já vím, je ještě dneska docela hezky venku, aspoň tady v Plzni teda. To vypadá, že tam svítí ještě sluníčko, takže věřím, že máte dost práce třeba na zahrádkách nebo někde venku. Určitě je třeba zazimovat určité věci a podobně. Teď od příštího týdne má trochu klesnout teplota. Ale na druhé straně, moc tomu zase tak nevěřím nebo nechci tomu věřit, neboť, jak vidíte vy, kteří máte puštěnou televizi, mám tady pozvánku právě na setkání právě svobodného vysílače 5.10. A já věřím, že v tento den nebo i den před tím 4., kdy tam taky můžete přijet, ještě bude minimálně takové počasí, jako třeba dnes tady v Plzni. To znamená, že bude sem tam i svítit sluníčko, že bude tak kolem těch 18-19 stupňů, což je naprosto ideální počasí na to, abychom mohli si tam sednout i venku třeba, protože to je na posezení venku úplně krásný. Je tam opravdu hezký prostředí, takže to je taková fakt pozvánka. Už předposlední v tomto pořadu, kdy si můžu okolo toho trochu popovídat, protože příští týden ve čtvrtek už to vlastně bude den před tím, kdy bychom se měli sejít. A já si myslím, že i z tohoto důvodu byste mohli případně zavolat do dnešní interakce a ptát se třeba na věci, které vás zajímají ohledně tohoto setkání. Já jenom ještě upozorňuji všechny, vy, kdož tam budete chtít přespávat, a nejenom přespávat, vy, kdož tam přijedete, prosím, nezapomeňte se přihlásit na stránkách u nás, kde je hned na prvním místě tam formulář nebo něco takového na vyplnění ohledně tohoto setkání, neboť, jak už jsem tady opakoval, je to už po sezóně toho kempu a oni tam budou víceméně kvůli nám, takže potřebují vědět, kolik toho mají objednat, kolik tam má být, já nevím, jídla, pití a podobně, abychom tam nebyli na sucho, anebo aby jim tam to zase hodně nezbylo, protože oni už tam potom žádnou jinou akci nemají. Je to výhoda, protože tam budeme víceméně sami, ale zase nevýhoda v tom, že se nemusí trefit. A je to jenom na vás, jak to tam vypíšete, tu přihlášku, a jak to budete potom dodržovat teda. Ano, je třeba to ještě všechno domluvit. Ne, že to tam vypíšete a tím si myslíte, že už je jaksi o vás postaráno a že vám budou ty případně ty noclehy v těch chatkách, že vám budou zajištěny. Ne, to je jenom informace pro nás. Ale zároveň je třeba ještě použít to telefonní číslo, který tam je, nebo mail a objednat to ještě sám konkrétně, protože my to nemůžeme dělat za vás. Opravdu ne, je třeba, abyste to udělali vy sami. Nerad bych byl, aby tam někdo potom přijel a řekl, no, tak já jsem si tady na tom objednali, nebo vyplnil jsem to, kde mám to ubytování. Já řeknu, nemáte, protože jste si to špatně přečetli a neobjednali jste si to tam, takže nemáte nic, bohužel, nedá se nic dělat. Jo, takže pořádně si to tam přečtěte, já si myslím, že to tam je napsané v celku
dobře, takže je opravdu na vás, abyste udělali to, co je potřeba. Jinak se na vás moc těšíme, protože tam bude určitě, i když tam tentokrát nebude Míra Zelenka, který je každoročním nebo každým, na každém setkání Svobodného vysílače, ale zase tam bude třeba paní Iša. Takže určitě tam přijďte. Tak a já tu mám dalšího hosta nebo dalšího volajícího, David. Davide, ahoj, já tě vítám ve vysílání. Zdravím, Pavle, zdravím všechny posluchače, tak stal se takový malý zázrak a já příští týden dorazím. Já jsem koukal, že jsi se přihlásil, což je velmi dobře, ano. Chceš tě ještě připapit, tak to není připapení, dobře. Ne, já jsem to viděl a říkal jsem si, sakra, vždyť říkal, že nemůže. A teď se tady nenohlásí, to je zvláštní. Jo, Davide, takže... Já jsem nechtěl slibovat, že jako dopředu něco a nechtěl jsem zklamat své faninky tady na Svobodném vysílači, že Tomáš, máme těžké mi chlapy tam, že kolem nás je 50 ženských a to nejde všechno. Ano, to je pravda. Takže přijedeš a budeš tam do druhého dne, nebo zase odjedeš ještě ten den? Do neděle budu a pak v 10 hodin mi jede a ano, mám, výborně. Mám nějaké... Před 10 budu vycházet tam, ať se dostanu zase zpátky na Moravu, tak nějak ve slušný čas ještě do Ostravy. Ano, výborně. Zařídil si všechno podle toho, jak tam je napsáno. Telefonoval jsi tam, stoupaní. Ano, napsal jsem, poslal jsem maila, volal jsem. Není to nic složitého. Tak. Určitě je to lepší, když to má člověk oficiálně potvrzené, že se s tím počítá a že tam bude postýlka. Ještě ty ženské bychom museli nějak sehnat ještě, Pavel, ale uvidíme, co přijede, takže zvu všechny posluchače, těším se na vás, já, Pavel, a doufám, že by mohl dorazit Pepa z Pardubic, ať tam může s panem Luftem udělat takové tři mušketýry. Pepa z Pardubic asi nepřijede, protože on se pořád na mě zlobí, já teda nevím proč, ale stále ho to drží, no tak počkáme, ještě chvíli snad do to přejde. Nevím proč, ale nevadí. Takže Pepa z Pardubic ne, ale bude tam Petr Luft určitě. No, který je taky to velice... To jsem zajímavý. Rád, aspoň někdo. A bude tam ještě mnoho zajímavých lidí taky, neboj se, že ne. Takže přijeď. A ty přijedeš vlakem teda, nebo jak to bude? Já půjdu vlakem. No, vyrazím nějak ráno, sobotu a po druhé hodině dojedu do té vesnice a pak tam akorát dojdu do toho... No, do těch Volduch nedojedeš asi vlakem, protože... Ne, autobusem já do Rokycan a pak autobusem do Volduch. Autobus. A tam odsud je to ještě asi 3 kilometry, jo? Pozor na to. To není problém, já budu rád. Hele, má být hezky, já se projedu. Tak, já se doufejme. Doufejme. A se aspoň žízení potom, jak přijdu. Dobře. Hele, vydrž mi ještě chviličku na tom. Určitě. On volá ještě jednou Česmír, tak já ho vezmu. On si k tomu bude taky chtít něco říct. Česmíre, své vysílání, prosím. No, já jsem mu chtěl říct normálně, že tam nebude D'Artagnan, to jsem já, jo, protože nevychází mi to penězma, jo, takže, jo, jak se to řekne, Luft, dalšího, Pepa, dalšího, tak to je všechno, ale tak mu to vzkáž. Ahoj. No, on tě slyší, to je v pořádku, tak jo, ahoj. Jo, tak to je škoda, tak nebudem 4, no. Nevadí, vždycky to nějak dopadlo a vždycky to nějak dopadne. Tak jo, mimochodem něco jiného máš, co bys ještě řekl, nebo... No já jsem teda tak nějak... To tě zaujalo v poslední době. Jestli jsi všiml, tak vlastně, jak jsme se minule bavili o těch soudech, jak tvrdili, že to tak kluku oni spraví tu rafinérii, ty zase začínají tvrdit, že ne a tak dále, že každý den je jiná zpráva, každému tvrdí něco na čio a vlastně podle potřeby. Jo? Když potřebuje někoho přitlačit, tak tvrdí, že to prostě nezvládnou, už Japonci vydírají, že prostě jim nedodají ropu a prostě se, jako, jak se říká, tlačí se to a pak zase řeknu, ale... Ano? Ještě najednou neslyším. A spojení se přerušilo nějakým způsobem. A proč? Davide, něco si tam musel špatného zmáčknout. To je nepříjemná situace. Neboť si rozjel nějaký téma, kterým já bych docela rád pokračoval, ale ach jo, to je práce toto. Prostě neslyším tě najednou z ničeho nic. Tak já to zkusím vytočit ještě jednou, tě zpátky vytočit. Doufám, že tě pořádně vytočím.
Tak, zkusíme to ještě jednou. Takto. No. A nejde to. Ale mám tu telefon, to je zajímavý. Tak jestli David teď volá po telefonu. Haló, haló, slyšíme se? Ahoj, Pavle, já se volám, ale mě vypadalo teď Wi-Fi na úplně. Teď jsem zjistil, že úplně mi to vypadalo Wi-Fi, tak jsem bez připojení. Tak si bez Wi-Fi, dobře. No tak po telefonu, no, taky to jde, jak je vidět, takže zkus to prosím. Já to ještě urychlím teda, no, že ti Saudové jsou takové lumpíci, ale dokonce teď přijde takové dvě zajímavé zprávy. Na jedné tvrdí, že by jako chtěli válku s Iránem, zatím ale nezvládli ještě ten Jemen, takže taková zvláštní. Jo, a na druhé straně přišla zpráva, že vlastně se ten princ, jejich ten vlastně ten saudský princ, že se jako tak trošku přiznává za to vraždu toho novináře. Takže jako taková hra se tam hraje, taková politická, že se prostě jakoby... Ale jedna věc, co mi napadlo, ohledně toho kanadského premiéra, jak se on omlouval za to, že vlastně dělal toho Aladina a tak dále, nebo co tam, jo, že on natočil to video a jak se on pak omlouval, že chodil jako, jo, že tam nějak si dělal srandu, nebo jak do maškarní, nebo co to bylo. Tak jsem si vědomil jednu věc, že oni vlastně ho teďkom použil vlastně všech ten materiál, na které by ho mohl jakkoliv v budoucnu, řekněme nějak, jo, řekněme napadnout, nebo prostě tu jeho pro muslimskou, protože kanadský premiér je strašně pro muslimský. A protože Trump se tomu strašně brání, jo, ten tomu brání, tak to taky musí půjdou přes Kanadu. A samozřejmě, že tam budou spát, že, protože když to nejde zleva, tak to půjde zprava. A nebo přes Mexiko, že, a tam a zeď a tak dále. Takže oni teď vlastně všechno na něho vytáhnou, na toho kanadského premiéra. On se všem omluví a uvidí, že bude tam čistý. To znamená, že kdokoliv přijde, jo, tak už nebude moci mu nic vytknout, protože přece on se přiznal, za všechno se omluvil a je to prostě náš člověk. Pro ně teda, pro určitou skupinu tam, že? Takže to je takové nebezpečné, jo? Že oni třeba teďkom na některé ty lidi budou vytahovat různé materiály, ne všechno, samozřejmě, víš, jako takhle to, jinak by prostě, jo, a aby v očích, jako, jo, se z nich byli jakoby lidé najednou a pak zase, jo, pojedou to svoji retoriku a tak dále, no? Takže je to takové zajímavé, že jak se začínají přiznávat, jo, saudský princ se přizná, ten se přizná. Jestli se taky přiznal Pavle k něčemu? Já bych rád. To by byl nový pořad, jo. Ale tak snad ne. Ani ne, já nevím, čemu bych se měl přiznat jako v této, jakoby v těch politických záležitostech. Já jsem se, myslím, už ke všemu přiznal, no, co jsem kdy v minulosti dělal, co se týče politiky a podobně. A beru to jako ponaučení pro sebe, jo. Vím, že to byla slepá ulička, to, co jsem dělal dříve. O to víc mi právě tak trochu mrzí, že dnes opět lidé dělají to samé, co jsem dělal já předtím. A já vím, že to je slepá ulička, ale oni si tím musí projít. Teď jde o to, jestli to pochopí taky a pak se přidají zase k tomu, kde není slepá ulička. Já nevím, je to fakt těžký. Těžko jim to může člověk někomu vyčítat, protože sám to tak dělal. Ano, na druhé straně už vím, že to je, jak říkám, slepá ulička, proto bych chtěl nějak rychle, aby to přeskočili, tu slepou uličku, aby tam nechodili vůbec, aby rovnou šli po té jiné cestě, která může, já říkám, že vede taktéž, protože nikdy nevíme, jak je to finálně úplně nejlépe, ale vím, kde už je slepá ulice a ti lidé to dělají prostě stále to samé a to samé. No tak, co by si na to řekl, jako může se člověk na ně zlobit, nebo ne, na druhé straně zase nemrzí to člověka, když ví, že to je špatně a oni prostě si furt budou tvrdit, že to je dobře, že se to tak musí dělat. Já vím, že ne. No, těžké, co? Co by si na to pověděl tady na to, jako když už říkal, že se k tomu mám přiznat ke všemu, tak já se k tomu přiznávám. No, ale zároveň se si k tomu, jak říkám, beru po naučení, tak trochu, ano? No to je ta věc, buď já si myslím, že to právě, jsem to právě dodali, že vlastně možná, že tím, že se prostě mění ta energie a tak dále, že se přichází na ty jakoby jemnější vibrace a že prostě ti lidé buď to pochopí a poučí se, a nebo nepochopí prostě, víš, jako, ale tu šanci mají, jo. Je jim dána šance, mají možnost, a to je otázka na nich. Tečka, víš, jako.
Ale každého to platí, jo, nelze jako odsuzovat ty lidi, protože my jsme taky byli prostě, jo, na té jejich úrovni vnímání a pochopení a tak dále, víš, jako. A otázka, my jsme se třeba z toho snažíme poučit. Otázka je, jestli druzí, v jaké míře, to už je jejich vlastně, jo, karma, osud a tak dále, jo. Nemůže mi to vnucovat a nemůže s nima bojovat, jo. Tady je nejhorší, s nima budeš bojovat, budeš snažit přesvědčovat jako furt do kolečka, tak to bude jak kafe mlýnek, jo, protože to poznání musí přijít zvenitř, ne zvnějšku. Ty můžeš akurát zvnějšku jim dát, jak se říká, otevřít dveře, ale projít musí oni. Jak to Matrix, to je přesně úplně to samé, jo. Ten svět je, představ si, že Matrix a ty jsi ten, myslím. No vím, ale taky nevím, jak se... Morpheus. Jo, jasně. A prostě, jo, a on ti dá pilulku a záleží na těch lidech, jestli si volí červenou, anebo modrou. Tam víš, jako, ano. Tečka, jo. Buď ti ježit té iluzi, tak brožit té iluzi. Víš, a budu se znovu rodit a znovu rodit a znovu rodit. A budu to prožít, dokud to prostě to poznání nepřijde. Jo. No, bohužel je to tak, no. Bohužel je to tak. Co s tím více na to říct? No, já pokud bych chtěl o něčem mluvit, tak včera jsme to nakousli opět. Já vždycky zjišťuju, že navazuju na ten pořad, který byl ve středu, buď je to ta zkumavka, nebo normálně středa debat je třeba, protože vždy si z toho něco odnesu, ano, vždy si z toho nějaký takový poznatky odnesu, a protože to nemůžu ten den probírat, to, co si o tom myslím já, tak mi to vždycky nutí, a je to docela i hezky postavený, že to začnu probírat, takové té moje poznatky v interakci fakci. Druhý den, kdy se mi to tak rozleží, kdy si to všechno promyslím a kdy si řeknu, jak co z toho asi mělo vyplynout za ponaučení a podobně, tak to je docela dobrý, si myslím, a teď si to můžu dovolit to nějak rozebrat. A já si myslím, že tam také bylo dost zase o těch dezinformacích a podobně, jak se to všechno hrne, jak vznikají další a další nové všelijaké neziskovky, všelijaké studentské projekty, všelijaké pořady v televizi, to se ví a podobně, i když tam se mi zdá, že opravdu do té politiky moc nezasahují, jo? Že tam jsou takové bulvární takové dezinformace a podobně, které tam probírají, budiš, to je celkem v pořádku, to ať si tam dělají, co chtí, ale ať prosím nejdou do té politické roviny, protože to by se maximálně zesměšnili. Takže vzniká toho mnoho a mnoho. Já jsem tu zase narazil na takovou, já nevím, skupinu, oni si říkají, že jsou to nějaký středoškolský studenti nebo vysokoškolský, já ani nevím, abych pravdu řekl. Ta skupina se jmenuje, počkej, já to tady takhle tam šoupnu na obrazovku, Fakescape, já nevím, jestli vidíš na obrazovce, ale asi ne. Ne, já nemám Wi-Fi, takže... Já ty nemáš vlastně Wi-Fi, no, takže... Je to vždycky se nahodí, ale mi to se vyskočí, nevím, jestli nějaké problémy a to mi nefunguje prostě, takže... Jo, ale to bylo. Jo, Fakescape, a je to taková... Tady to prezentujou, že to je něco jako takový, že jezdí opět po školách samozřejmě a hrnou tam patrně žákům. Já teda nevím, jak je to, ale vypadá to tak podle všeho, že jezdí po školách a že prostě tam zkouší nějak zase vysvětlovat žákům nebo studentům, jak se mají bránit těm dezinformacím všelijakým a podobně. Je to tady popsaný trošičku, já potom o tom třeba něco taky tady přečtu a podobně. No a co mi tak napadlo minulý týden, někdy hned ve čtvrtek, je to týden, tak jsem si říkal, sakra, když oni tak nabízí, jak se máme ty dezinformace, vlastně jak na ně přicházet a jak se jim bránit,
tak já jim napíšu, protože tam všude mají, aby se jim napsalo, aby nám teda poradili taky, jako rádiu, aby nám poradili, jak teda formou hry, protože to bychom mohli, že, jak bychom mohli bojovat s těmi dezinformacemi. No a celý týden se nic nedělo. Až včera mi přišla odpověď, která ale bohužel, to je to, co jsem čekal, píše tady paní Tereza, nebo slečna Tereza, děkujeme vám za vaši zprávu. Hra je bohužel na papíře a má jen jedno zadání. Nelze ji teda v rádiu ukázat ani ji přečíst, jelikož bychom tím prozradili veškerý obsah a správné odpovědi v jednotlivých úkolech. Doufám, že kvůli těmto důvodům pochopíte, že by podobné vystoupení za nás bylo prostě kontraproduktivní nebo špatné. No tak to, ona to je taková fakt utajená hra. Jo? Ono to je takový, že asi tam, kdy vždy jedou, vždy jim řeknou to samý a nesmí se to rozvědět nikdo jiný. To je docela šikovný. Co ty na to říkáš? Jo, vždy no, něco... Ale že je to, když oni přijdou a řeknou tě, Marin, my vám něco řekneme, ale no. Je to tajné, víš no. Jako, protože no. Právě je to zaujalo. Nesmí se to rozhodnout. Chápeš to, oni musí říct něco, to je tak tajné, to je prostě nesmí to nikomu říct, hlavně ne rodičům, prostě ne jako takhle, prostě jenom, jako jsem tady, já vám něco řeknu takového, co jako nikdo neví. A takhle si oni vlastně budou jakoby tu důvěru, falešnou samozřejmě, protože jim říct pak fake news a lidé tomu uvěří ještě rychleji a lépe. Jo, ten proces, kdy si prostě, jo, si jim snažíš prostě jako je nalákat na něco, jo, a dáš jim tu mrkvičku, jako. A oni pak jdou ti lidi, jo, a oni sledou tu přednášku a furt čekají, kdy to přijde a kdy ta zpráva bude nebo jo, a budou prostě udržet tu pozornost. Mm-hmm. Ale samozřejmě to nemůžu říct do médií, protože ty bys na to přišel, já bych na to přišel, víceméně to je taková ta, jak bych řekl, propaganda, ve stru Goebbels a tak dále. Jo, ty taky jezdili a tak dále, jo, a učili, nebo jo, připravovali ty děcka na válku a tak dále. To je to samé, myslím, způsobem. Akorát trošičku, jo, tam je EU jako a tak dále. Prostě mají ty své osnovy, že, koho mít rádi, koho nemít rádi, že to všechno může na to všechno svalit, vyřešeno. Takže oni se zaměřili na studenty. Hlavně poslouchá svobodný vysíláč, Arelhead a tak dále, protože tam prostě je zlo, tam je prostě, jo, tam jako... Proto jsem jim napsal, že děláme patrně jede chybu, protože nás ty mladí nějak neberou a je prý neskutečně berou, tak si říkám, tak bychom chtěli poradit, jak teda si komunikovat s těma mladýma, aby nás taky brali, protože si myslíme, že děláme prakticky co sami, neboť oni říkají, že jim nic nenutí do hlavy, že jim nic neříkají, že naopak jim dávají možnost, aby na všechno přišli sami. Ale my děláme přece to samé. My děláme to samé a teď si říkám, tak kde je chyba u nás teda? Tak jsem jim to takhle popsal hezky, já to potom když tak přečtu celý ten můj mail, který jsem tam napsal a tu odpověď na to už jsem přečet. Takže je to docela zajímavý a oni se tomu brání. Přestože tady na stránkách mají, třeba tady čtu, mrzí vás, že už nechodíte do školy a nemůžete si zahrát fake escape, nebo jak to je fake escape, jako uniková hra nějaká, nevím, co to je zase za nesmysl. Já si myslím, že kvůli tomu byly nějaký docela velký problémy, že ty unikové hry, že to bylo nějaký, já fakt nevím, o co tady jde, jo, ale že byly nějaký problémy a že to snad napůl zakázali, nebo co, že to je prostě průšvih, jo. Tady píšou, nesmutněte, fake escape hrajeme i pro veřejnost. Jo, tak jsem jim tam napsal, že to pro veřejnost a dokonce tam mají mail, který je určený pro média, tak jsem tam na ten mail napsal a oni nám píšou, že to není určený pro média. Tak já už fakt nevím. Oni se tady jenom vychloubají, jak vyhráli, kdo vyjde ve Washingtonu nějakou druhý místo za tyhle ty věci, které dělají. A přitom prostě jenom to všude propagujou, ale nikde nic se o tom člověk nedozví, když se chce dozvědět, tak to nejde.
Jo, tak říkám, pojďte k nám do rádia, pojďte o tom povědět, ať to trochu zpropagujete, nebo to taky nejde, jo, protože to by prozradili něco. Tak to je docela zajímavá hra, docela zajímavý přístup, že to je vlastně tajný. A přitom tady píšou, jak jsou úspěšní v těch potírání dezinformací. No tak já tomu moc dobře opravdu nerozumím, co tady tím myslí, jak to vlastně dělají a co dělají. No, při té příležitosti, protože takovýchto různých aktivit je čím dál tím víc a je vidět, že je to dost dobře financovaný různými neziskovkami a různými možná i státem kolikrát, což mi docela velmi, velmi mrzí, že takovéto jsou financovaný státem a neziskovkami. Takovéto skupiny, které, já nevím, jestli oni ty dezinformace vytváří, nebo možná, že to myslí opravdu i upřímně, stejně jako ta Greta, jak jsme včera měli taky pořad, že jsou o tom přesvědčeni, že mají pravdu, že to opravdu asi myslí upřímně. Ale vyznívá to naprosto opačně. No. Tak povídej, Davide. No, tak ohledně té Grety, já myslím, že to už jako, já to ještě moc komentovat nechci, protože si myslím, že si každý udělá obrazek svůj, jo, ale dostane Nobelovku, je to dobrý, tak jsem rád. Jako, jo, dostala Nobelovku za život. No, Nobelovka no. Za život, představ si tohle, to je docela zajímavý, co? Nobelovku no. Za život, tak nevím, no, je vedlejší. Asi fakt dobrá, jo, hodně dobrá musí být. No tak vzhledem k tomu, jak se dokáže naštvat, jak asi, já nevím, jak se dokáže zatvářit prostě, že by člověk opravdu se jí bál pomálu, ty 15-letý holčičky. No, nevím, no. Vidíme tady nějakou fotku. Jak jsem to viděl ty fotky normálně, já jsem si vzpomněl, víš, jak to takové ty horory, jak jsou taky malé holčičky, jak straší, víš, mají taky ten výraz, víš? No. Tak ona má tež takový. A dokonce, jak ona se tvářila kolikrát, normálně jsem tam viděl něco podobného, co jsem viděl v prvních projevech Hitlera. Jo, jak on chtěl ty masy a tak dále, jo, jak to, jo, jak prostě on nehrál na to, co vlastně ani, jako říkal, také ty bezbravé fráze, jo, první válka skončila, jo, takže to můžou oni západ, jo, a tak dále, jo, svedl to všechno. Mm-hmm. Takovou tu omáčku, ale hlavně, jo, on se snažil zapůsobit tím výrazem, jo? Ano, takovým tím tvrdým, nasraným výrazem, takovým tím, ano. Jo, takže, jo, taky tvrdým a bože na to, jako na to třeba teď tí mladší letí, jo, protože pro ně to a to je autorita, jo, ne to, co říká, pozor, ne to, co říká, ne to, co dělá, ale jak přitom vypadá, jo, to je další, že jsme se bavili, že pro ty lidi je důležité, není důležité, co říká, ale kdo to říká. Ano, a teď ještě bych to povýšil na to, jak to říká, jako, ale tím způsobem, jak vypadá při tom, že jako. Už to zase navýšil, protože lidi už zase začínají být takový, jo, už to slyšuju do kolečka, jo, proti Trusku, proti tamtomu, jo, tam za tomu, proti Babišovi, tam prostě, jo. A teď zase už říká jenom tak, ta pozornost lidí klesá. Proto to opakuju, jako ty slova. Takže třeba další, jak bych to říkal, faktor jak? Tam do toho zanést, tak, zase něco, co by zaujalo. Ano. Ano, přesně tak, protože jo, aby zase jakoby to změnilo, aby zase jo, by trošičku, protože jo, to tak se hraje na ty lidi a tak dále, to mají samozřejmě promýšlený a tak dále, to je na jinou diskuzi, jak se tady manipuluje, jo. To je úplně úžasné, jo, že při nějaká Greta už ti kolem ní lítají, jo, média, novináři, no, a ona tam udělá takový projev, že prostě si pak hned dělají sandu všichni, jo, i Macron, i Trump a tak dále, jo. Ale pozor, prostor dostala, jo, to, co vy jste nedostal ten prostor, já bych ho nikdy nedostal, ona jo. Mm-hmm. Protože ale to je zbytečně prostě, já nebudu si stěžovat, protože to nemá smysl, jo, nemůžeš s tím bojovat, taky nemá smysl, to víme, jo, protože to, jak ty říkáš, to budeš, tyhle ty, jak ty říkáš, ti, co jezdí po těch školách, ale oni mají, jak se říká, jakoby nevyčerpatelné zdroje, oni neřeší peníze. Ano, oni akorát se snaží ten čas
co nejvíc lidí prostě jakoby nakazit, je to takhle, jo, tím věrem, tím prostě a prostě, jo, do té hlavy, jo, spát. To svoje, jo, tu svoji jakoby skrytou propagandu, protože to nejde propaganda, ale skrytá, jo. A dokonce tak, že aby ti lidi to sami chtěli, jo, oni to chtějí slyšet, jakoby, jo. Víš, jak to zase, jo, protože oni jsou prostě, jak by to řekl, prázdní, jakoby prázdná doba, mladí člověk, víš, jako. Ale ještě dokud prostě nejvídou toho života, je tam furt do té nároby prostě nalí to svoje, jo. Aby podle toho těch měřitek a tak dále, oni pak jakoby žili a volili hlavně. Jo, to je příprava nových voličů. Ano, ano, samozřejmě, jasně. To je nová generace, jo. Ano. To bude úplně se načil, než jsme byli my, jo. Než naši rodiče a tak dále. To ti mladí budou úplně myslet jinak, jo. To je, říkám, to můžeme pak probrat, jo, tam až budeme na tom srazu tak dále. Já tady nechci blokovat linku. A budu rád, když i ostatní si zavolají a přidají se. Doufám, že nejsem tu jediný posluchač. Ano. Určitě ne, ale lidé prostě ještě teďko možná mají jiné starosti, je ještě docela brzo a říkám lidé, vidím, že tady postupně přibývají další a další posluchači, tak jako zavolejte, nestýjte se opravdu, když teďko máš obsazený telefon, tebou je obsazený, takže nejde zavolat další. Já to teda ukončím. Ne, já nevím, to jako můžeš klidně povídat dál, anebo já jsem ještě chtěl právě, včera jsem se zmiňoval hodně o tom rozhovoru, který byl, jmenuje se toto interview na ČT24, kde vystupoval pan Okamura, že je to Tomio Okamura, a to se mi fakt líbilo a já jsem si myslel, že to nenajdu, ale oni to tam opravdu dali do archivu, tak já teď si myslím, že bych to pustil a že bychom se na to mohli společně kouknout s posluchači. Já nevím. No, nevadí, tak někdo jiný, tak to aspoň uslyšíš, když ne, vlastně ani to neuslyšíš, věď vlastně. Dobře, jak to, že tě nejde ten, pořád nejde Wi-Fi? Mě to zapíná, vypíná se, to nemá smysl. Já si za chvilku se nazvím, to za chvilku vypne, takže to je úplně, nevím, ale já mám podezření spíš, že jde o Windows, že mi to Windows teď se něco aktualizuje a prostě nepustí mě. Jo, že on si to zabere pro sebe a nezajímá mě to, když jsi na internet, je to nezajímá, teď si něco stahuje jako aktualizaci a prostě jo. A když to si prostě si vynutí, tak mi to prostě vyhodí vypínu a není signál, jo. Já přitom jako na Vipru mám signál, takže mě se hlasí pak, že na mě se připojí k síti, jo, takže mi to blokuje sám Windows 10, úžasné. To jako, ty já nemají chybu ty desítky, ty nemají fakt to chybu. To je horší a horší, ti řeknu, jako po těch autorizacích to je horší a horší, ne lepší, ano, ale naprosto, horší a horší. Naprosto s tebou souhlasím, proto jsem velmi rád, že používám stále sedmičky tady, ale průšvih je, že na nové procesory už prostě nainstalovat nejdou na nový počítače s novými procesory, ano. Já. A to je velký problém. To je velký problém, protože budeme postupně muset na to přejít a já mám obavy, že tam toho půlka nepůjde. Ano, jak tak na to koukám. To je průšvih, to je velký průšvih. No, nevadí. No. Nedá se nic dělat. Dobře, hele, takže já bych tam teďko pustil toho Okamuru a ještě předtím dám asi jednu písničku, aby jsme to nějak oddělili a potom dáme toho Okamuru, kterýho můžeme samozřejmě okomentovat. Poslechněte si to, vážení posluchači, zaměřte se, ne ani tak na Okamuru, ale zaměřte se na toho moderátora. Jakým způsobem reaguje, jaký dává otázky a jak se přitom tváří, protože to je hodně říkající, protože to vypovídá o celé české televizi, ČT24, o celém zpravodajství. Jakcí jsou tam lidé, protože kdyby měli jiné smýšlení, tak prostě by se tak přitom netvářili a nedávali tak hloupé otázky, které já se tomu fakt divím. A proto je třeba se zaměřit tady na to. Ne to, co říká Okamura, ale zaměřte se na tu druhou stranu. To je velmi důležitý, protože Okamura ho tím jakoby jenom dostal, protože oni to nečekali, tohleto všechno. Ano, co tam bude říkat. Jinak by ho tam určitě nepozvali, věřím tomu. Tak,
Davide, děkuju moc za zavolání a já dám teď tu písničku a pak pojedeme tady to video. Doufám, že to půjde. Teda, protože nevím, snad jo, snad uvidíme. Tak děkuju moc, měj se hezky. Já taky děkuji všem a přeji zdravíčky posluchači a doufám, že se všichni v pohodném počtu příští týden potkáme. Příští týden, sobotu. Ahoj. Takže já tam dám teď tu jednu písničku od kapely Low Beat. To je kapela, která nám poskytla své originální, abych to řekl. Aha, a tady máme chybičku maličkou. Ano, já to jenom musím takhle přehodit. Vydržte mi chvilku. Své originální písně, na které patrně nemůže ani YouTube. Tak doufejme, že to projde i na YouTube. Já tam pustím. Ta se jmenuje Svatební píseň. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19 nebo nám zavolejte na Skype svcs.vysílání. Tak, vážení posluchači, jsme tu zpět a já tu mám telefon, tak já ho vezmu, ale on je to asi Čestmír opět, takže Čestmíre, haló. Jo, díky. Jinak, abych to tam poznal, tak to bylo moje druhé město a to byl Žatec tam. Takže zatím, ale... Ano, to je docela možné a dokonce i ta písnička, i ty, pokud se nedodíval na televizi, i ty postavy v tom byly naprosto reální a já je znám konkrétně a byli to ti, kteří tam,
kteří tam vystupovali, tak to zároveň je zpěvák a jeho nová manželka. Znám. Není to nic jako nahraného, je to naprosto reálný příběh. Takže fajn. Tak jo. Tak ahoj, ahoj. Tak to ahoj. Tam pustuš. Tak, pustíme tam toho Okamuru teď na České televizi, na ČT24. Doufám, že nám to poběží. Tak, vidíte to? Už nám to tam frčí. Koukejte na to. Prezident republiky Miloš Zeman dal najevo, že nechce tak, dovolit, aby premiéra... Tak, Daniel Takáč. A už se nám to zastavilo. Hezky. No, tak to je ta jejich finta, přesně. Tak já to budu muset ještě jednou vrátit. To je nádhera. To se stává velmi často, že to pustí začátek a dál to nepustí. Dáme to tam, zkusíme to znova. Ach jo, tak to jsou věci. No, středa 25. Takhle se to tady hledá. A 17 interview tady. Zkusíme to pustit znova, snad to poběží. A? No. Tak, jedem. Teď to snad bude v pořádku, protože to nechce dovolit, aby premiér Andrej Babiš šel před soud. Pokud nejvyšší státní zástupce nařídí pokračovat v trestním stíhání, zastaví ho. Což ještě musí podepsat premiér či některý z ministrů, pravda. Kritici tohoto kroku upozorňují na porušení pravidla rovnosti před zákonem. Využil prezident svého ústavního práva, anebo vážně narušuje důvěru lidí ve spravedlivý soudní systém? Ještě předtím bych chtěl k tomu dodat, tady pořád se hraje na tu abolici, kterou měl údajně prezident udělit, ale teď přece on žádnou neudělil. A pokud tadyhle ty sluníčkáři stále na to, jak si poukazují, tak já si myslím, že prezident řekl naprosto jasně. Abolici, oni tam pořád vytahují, že kdysi slíbil, že by ji nikdy neudělal, ale on ji neudělil, tu abolici, což je jako zastavení toho trestního stíhání a podobně. Prezident přece to neudělal do té doby, dokud nebylo to trestní stíhání pravomocně zastaveno. A pokud by chtěli znova, ano, on podle mě to myslel tak, že pokud by chtěli znova tyto, jak bych to řekl, sluníčkáři, nebo tyto určité skupiny, aby se znova obnovilo to prostě stíhání toho Babiše, takže až potom by to patrně udělal, protože to už není normální, že? Tak pak by to možná udělal, ale zatím se to neobnovilo, zatím to neudělal, ale oni už to berou jako hotovou věc, jako by to udělal. Já si myslím, že to je velice správný, pokud takovýto metodu a pravomoc má a v případě, že by opět prosadili tyto skupiny takovouto záležitost, že by se to znova rozjelo, ten nesmyslný stíhání, tak pak si myslím, že by to měl udělat. I když slíbil, že to nikdy neudělá, ale nikdy netušil, že to někdo dotáhne až tak daleko. To jenom jsem chtěl říct si k tomu, co si o tom myslím. Proč by poslanci neměli prezidenta poslat před ústavní soud? Má Česko dělat víc pro ochranu klimatu? Otázky pro hosta interview ČT24, předsedu hnutí SPD Tomio Okamuru. Dobrý večer, děkuji. Dobrý večer vám, divákům. Pane předsedo, začnu u té abolice, téma posledních dnů v České republice. Vy, pokud se nemýlím, tak podporujete avizovaný postup prezidenta Zemana, když nejvyšší státní zástupce nařídí, aby se pokračovalo v trestním stíhání. Proč postup prezidenta republiky, který ho chce zastavit, takové trestní stíhání podporujete? My neříkáme, že ho podporujeme. My říkáme, a je to i na mém Facebooku a vyjádřil jsem se už několikrát na to téma, že my říkáme, že je to ústavní právo každého českého prezidenta. Všichni tři od roku 89 ho využívali svým způsobem. Například Václav Havel omilostňoval vrahy, pedofilního vraha, kteří dokonce potom ještě vraždili po té milosti. Tak a teď si všímejte zvláštní reakce právě pana Takáče. Koukněte se, jak on toto opodstatně. Ono se mu šáhlo na jeho modlu, na Václava Havla. Všimněte si, co na to řekl. Neskutečný.
omilostňoval pedofilního vraha, ale podle příslušných paragrafů konkrétní trestné. Tak unesl 7měsíční balíček, teda trošku nabil na úvod. Na to téma, že my říkáme, že je to ústavní právo každého českého prezidenta. Všichni tři od roku 89 využívali svým způsobem, například Václav Havel omilostňoval vrahy, pedofilního vraha, kteří dokonce potom ještě vraždili po té milosti. On asi neomilostňoval pedofilního vraha, ale podle příslušných paragrafů konkrétní trestné činy. Pane Takáči, tak to jste si teď... Přesně tak. Jako on řekne, že neřekl přímo, že omilostňuju pedofilního vraha. To přece neřekl. A to je jako omluva pro tyto lidi z České televize. No to je neskutečný, přece to musí vědět. Ale teď mi nechte domluvit. Bylo to v roce 1990, byl to pedofilní vrah Jaroslav Oplíštil, ano, já to jméno samozřejmě který znám. Do té doby byl už odsouzen za trestné činy proti nezletilým, dokonce 7krát. A poté, co byl propuštěn, tak unesl 7měsíční barborku z nemoci na Bulovce, ano, a zavraždil a znásil. V té milosti se psalo, já omilostňuji pedofilního vraha. Tak tohle to je prostě neskutečný argument, který může říct jenom totálně zaslepený člověk, který má za svého boha opravdu asi toho Václava Havla. Prostě to mi hlava nebere. Nevím jak vám, ale toto mi úplně dostalo. Když to slyším z úst moderátora České televize, pana Takáče. Vědomě věděl, že je to člověk, který byl odsouzen za delikty vůči nezletilým a přesto byl omilostněn. To znamená, dávám to jenom za příklady k tomu, já nechci mluvit o prezidentovi Havlovi, ale dávám za příklady, že každý prezident a prezident Havel omilostnil několik vrahů, kteří potom ještě vraždili, zde mám vypsány. To znamená, každý prezident to využíval nějakým způsobem. To znamená, já tady mám tu citaci, asi to není potřeba číst z ústavy, že prostě my máme v ústavě, že prezident, ať to byl Havel, Klaus nebo dneska je to Zeman, tak prostě má právo odpouští zmírně tresty uložené soudem, anebo má právo udělat amnestii, no, anebo nařizuje, aby se trestní stíhání nezahajovalo. Takže já jsem špatně řekl, že podporujete. Vy jste v úvodu řekl rovnost před ústavou. No tak já vám říkám, že když porovnáte všechny tři prezidenty, tak třeba ve srovnání s prezidentem Havlem si myslím, že tedy prezident Zeman zatím postupuje hodně uvážlivě, protože propouštět vrahy, kteří ještě potom vraždí nevinné lidi, tak to si myslím, že je hodně špatně. O rovnosti občanů před spravedlivým soudním systémem v tom úvodu. Ale vás jsem se ptal, jestli tady, dobře, já s tou udělám otázku, vy podporujete postup prezidenta Zemana v tomto konkrétním případě? Čili opět vidíte, na prezidenta, bývalého prezidenta Havla se nesmí sáhnout. V žádném případě. Nějaké srovnání, to, co my tady zde stále říkáme, srovnávejte. Srovnávejte, protože to je jediná možnost, jak se dobrat k pravdě. Ať vidíte, kdo, co, jak má v úmyslu. Ano, tady je to zakázané. Nebavme se o Havlovi, bavíme se teď o Zemanovi, čili nevytahujte to, co dělal Havel špatně, protože to je naše modla. Na to nám nesahejte. Nadávejte pouze na Zemana. Tak nějak by to mohlo vyznít přesně to, co asi chtěl říct pan Takáč. Ale pan Okamura to řekl docela hezky. Mimochodem, tady mi velmi, velmi jako stoupnul pan Okamura, mě osobně teda, docela se mi to líbí to, o čem mluvil. Opravdu stoupnul v mém hodnocení. Tak, já nejsem prezident. Prezident využívá svého ústavního práva. Mně se od začátku, samozřejmě já jsem nikdy ani nebyl trestně stíhán ani obviněn, takže od začátku jsem říkal, že mít trestně stíhaného premiéra je problém. Od začátku jsme říkali, ať se to rychle už vyřeší, tak nebo onak, že SPD se neúčastnilo nějakých štvanic proti Andreji Babiši. My jsme říkali, až někdo rozhodne. Podporujete nebo nepodporujete? Já myslím, že na to má právo. Já si myslím, že co se týče pana prezidenta. A zase nesrovnávejte, jo? Tady jasně. Já se ptám na toto, neříkejte mi nic jiného, řekněte mi jenom to, co chci slyšet. Tak to se dá opět krásně z toho rozkodovat to, co pan Takáč chce slyšet. To říkejte, nic jiného ne. Poslouchejte dál. Já vám na to odpovím.
Uvědomme si, že on se vyjádřil po rozhodnutí dvou státních zástupců. On se nevyjádřil před rozhodnutím státních zástupců. To znamená, 4 roky to se šetřili státní zástupci, respektive státní zástupce, policie, 4 roky se šetřila. Dozorující státní zástupce řekl, že tedy nevinen. Následně jeho nadřízený řekl taky nevinen a pak se vyjádřil prezident. Proto já bych chtěl být v tomto trošku spravedlivý a nejsem rozhodně obhájcem ani Andreje Babiše, ani nikoho jiného, ale pakliže dva dozorující státní zástupce, dozorující a jeho nadřízený řekli po 4letém šetření, že tedy je to tak, tak já si o tom můžu myslet cokoliv a prezident pak něco dodal, tak... Ale já se teď bavím o postupu prezidenta republiky, navíc si tady ještě postupu nejvyšší je státní... Opět. Jak to, že neodpovídáte tak, jak to chci slyšet? Mimochodem, všímáte si, co vzkazuje prezident slovy o abolici? Ano, co vzkazuje prezident? Přemýšlejte trošičku vy v té České televizi. Nepokládejte takovéto nesmyslné otázky. Neboť to není o tom, co vzkazuje prezident slovy o abolici. Dřív to jasně ukazuje, co chcete vy slyšet. Co chcete vy slyšet, aby jsme si mysleli, aby si ty lidi, kteří o tom nejsou schopní právě přemýšlet v souvislostech, což vy jim opravdu, teď mluvím té České televizi, absolutně neumožňujete, protože tady to jasně ukazujete, jestli je to chce někdo dát do souvislostí, stopnete? Ne. Odpovězte mi na to, na co jsem se vás ptal, a tak, jak chci, nikoliv jinak. Nezatahujte, nevytahujte něco jiného, nesrovnávejte. Hodnoťte naprosto jasně a toto tak, jak já chci. Toto je přístup, to je ta neskutečná demagogie, až dalo by se říct, a manipulace právě České televize. Já nevím, jestli to je nějaká nová móda, ale to je něco hrozného toto. Tak. Zástupce, který něco řekl. Já si jenom ptám, jestli to podporujete. Jestli prezident Zeman postupuje správně. Tak, odpovídám. Je to právo, nikoli povinnost. Postupuje zcela správně v souladu s ústavou a nepostupuje v rozporu s ústavou, jak jsem dal na příkladu prezidenta Havla. Já si myslím, že se trošku divím, že ti takzvaní sluníčkáři dneska útočí na prezidenta Zemana a zároveň adorují prezidenta Havla. Já si myslím, že když jsem to schválně řekl ty příklady a porovnáme to na misce váh, kdo jak s tou svojí ústavní pravomocí zacházel, tak si myslím, že to vzbuzuje, myslím, že spíše vzbuzuje otazníky to, co vlastně dělal prezident Havel v tomto případě. Prezident Zeman řekl, že milosti bude dávat jenom z humanitárních důvodů, když to zkrátím, ve složitých životních situacích. Jak k tomu přijde někdo jiný, kdo je zdravý, může se bránit před soudem, ale není to Andrej Babiš, který abolici nedostane? Vy se mě ptáte jako nějakého mluvčího prezidenta. Já vůbec nejsem mluvčí prezidenta. Já se vás ptám na vaše politické postoje. Já jsem vám... To je politické téma, které otevřel prezident republiky. Já jenom chci, abyste to zvolnili. Já jsem vám před chvíli odpověděl. Já jsem nikdy nebyl ani obviněn, ani trestně stíhán. My nemáme ani takového poslance v našich řadách. To znamená, my to pozorujeme z povzdálí a mně se jako a priori nelíbí, že máme samozřejmě trestně stíhané politiky nebo obviněné politiky, nebo dokonce byli v minulosti odsouzení politici v jiných stranách, tak to je prostě špatně, ale jsem rád, že se ty věci řeší, že je tady nějaké rozhodnutí. Já za sebe soudnímu systému v Čechách nevěřím. Já nevěřím soudcům, proto my navrhujeme konkrétní změny. My chceme časově omezený mandát soudců, my chceme, aby měli přímo hmotnou odpovědnost za chybné rozsudky, za justiční omily, kterých je tady řada. Třeba vzpomeňte na přepadenou pošťačku na Znojemsku, jak tam byl odsouzený ten 22-letý kluk a po 5 letech kriminalisté na základě testů DNA přišli na to, že to udělal někdo jiný, ale ten chlapec si to odseděl. To znamená, to může soudce. No a soudce... pracoval na základě konkrétních důkazů. Tam nebyly žádné přímé důkazy. Já tu kauzu znám velice dobře, já jsem si ji věnoval i mediálně. Tam nebyly žádné přímé důkazy a ten chlapec se nikdy ani nepřiznal. A byl to samosoudce. To znamená, já chci jenom říci, že my máme konkrétní návrhy, takže my nevěříme českému soudnímu systému, nevěříme tomu, že to funguje dobře a zároveň navrhujeme změny. To znamená, k tomu, co se ale ptáte, zpátky k té otázce, já myslím, že je to prostě ústavní právo prezidenta. Já už nevím, jak bych to jinak měl. Já nejsem prezident. Rozumím tomu. Nevadí vám ani to, že prezident veřejně řekne, že abolici Andreje Babišovi neudělí, protože by se zesměšnil, a pak řekne, že ji udělí? Ani to vám nevadí? Já teda... Teď si všímejte, jak
opět to Česká televize nahrála. Ona v zápětí teď pustí sestřih z toho, z té předvolební debaty, kde to opravdu říkal prezident Zeman. Ale jak já už jsem na začátku říkal, tak on nevěděl, že nastane takováto naprosto absurdní situace, kdy dvouma státními zástupci je to trestní stíhání zastaveno po dlouhé době, nesmyslné, podle mě taky státní stíhání. A teď nastává situace, že někteří sluníčkáři, někteří ten demoblok, tam správně bude říkat za chvilku pan Okamura, demagogický blok, ano, souhlasím s tím velice správně, má snahu prostě to opět spustit, aby mohli neustále říkat, že nebudou, nebo že premiér je stíhaný a proto je to velmi špatně všechno a že je třeba demonstrovat a podobně. Mimochodem, já jsem zvědav, jak milion chvil bude teď teda demonstrovat, když demonstrovali proti stíhanému tomu premiérovi a najednou už stíhaný není. Tak co s tím budou dělat? Budou určitě říkat, že to bylo neoprávněný a že má být stíhaný opět a tak dál. Tak kdo jak si tady vykládá zákony? Je to fakt opět zvláštní. Takže poslouchejte dál. Já si myslím, že pan Okamura to tady velmi dobře vysvětlil, což se ovšem velmi nelíbí České televizi, v tomto případě prezentované panem Takáčem, moderátorem ČT24. Upřímně řečeno, jsem to až tak jako to podrobně nesledoval, co kdy, kde a jak, kdo vlastně řekl, ale v každém případě... Tak ono to bylo v té předvolební prezidentské debatě, kde Tomáš Zeman řekl naprosto jednoznačně, že Andrej Babišovi abolici neudělí na opakovanou otázku a teď řekl, že ji udělí, pakliže to bude samozřejmě nutné. Já upřímně řečeno si na to nepamatuju, že to bylo řečeno, protože já nesleduju všechny debaty, které jsou, ale v každém případě všeobecně můžu říct, že jestli něco někdo řekl, že něco udělá a pak neudělá, tak to asi není úplně správně. Na druhou stranu nevím, jaké to bylo situace řečeno a podobně. Já bych se na to musel tedy jako podívat, teďka reaguji jenom na vás. Takže já vím, že by se rád ptal na názory pana prezidenta. A to zase Česká televize ráda udělá. Teď už tam šrotujou v režii, už tam schání ten záznam a za chvilku jemu ho tam panu Okamurovi vítězoslavně pustí jako neuvěřitelný důkaz toho, jak pan prezident to řekl. Koukejte se. Ne, já se ptám na vaše názory, co si myslíte o konkrétních krocích konkrétního politika prezidenta republiky. Ano, který něco řekne. Využívá své ústavní pravomoci. Udělá naprostý opak toho, co říkal. Mimochodem zajímavé je, že přestože nejenom pan prezident Zeman, ale teď mluvíme o něm, tak je terčem neustálých různých ataků, tak teď jsem viděl průzkum, že mu 57% občanů věří, to znamená, je to v podstatě nejdůvěryhodnější politik v České republice. A já myslím, že to občané vyhodnocují, je to přímo zvolený prezident, já jsem zastánce přímé demokracie, jenom mi tam chybí ta odvolatelnost, protože aby to byla skutečná přímá demokracie, tak by to chtělo ještě odvolatelnost občany ovšem. Občany a ten zákon z pera SPD leží ve sněmovně celou dobu, aby byli politici přímo volení a odvolatelní. A právě ty strany, které volají po ústavní žalobě na prezidenta, tak je, tady vidíte to jejich pokrytectví, že oni nám blokují už téměř 2 roky zákon, který by ukládal českým politikům přímou volbu a odvolatelnost a také tam máme zákon na přímou hmotnou odpovědnost politiků. Takže zde vidíte, jak je to ve skutečnosti. Pojďme se vrátit k prezidentovi republiky Miloši Zemanovi. Pojďme se ho poslechnout, jak to říkal o té abolici. Teď to přijde. Vítězoslavný pohled. Uvažujete u premiéra Babiše o tom, že byste mu udělil abolici, tedy že byste zastavil jeho trestní stíhání? Proboha, v žádném případě ne. Protože on sám se musí očistit. Můžeme se spolehnout na to, že v případě abolice pro Andreje Babiše nezměníte názor, tak jak jste ho změnil třeba v případě toho názoru na prezumpci viny u politiků? Tak zaprvé já jsem nikomu abolici za 5 let svého prezidentování neudělil. Já se vás ptám na to, jestli se můžeme spolehnout na to, že nezměním právě v tomhle případě nezměníte názor, protože bych se tím naprosto zesměšnil. Tady je opět připomínám, že on tu abolici neudělil, ale Česká televize, sluníčkáři už to berou jako hotovou věc, že to udělal. On to zatím neudělal. Podle mě on pouze sdělil všem,
že pokud budou dál dělat takovéto svinstva a budou opět vytahovat to samé, co už jednou bylo uzavřené, to znamená to stíhání toho Babiše, takže on tomu udělá přítrž tímto způsobem, že udělí tu abolici. A oni už to berou jako neskutečná věc, jak to obrátil, to, co říkal to. Takže fakticky abolici neudělil. Tohle to by bylo třeba jasně, abyste si uvědomili. A neudělá to, pokud nebudou opět vytahovat zase demoblok a podobný sluníčkářské elity, nebo jak je nazvat, zase, že se nebudou snažit opět to vytáhnout a opět to rozmíchávat, to svinstvo, které tady dělají. Tak teď jste to slyšel, už nemusíte spolehat jenom na mě. Takže co říkáte tomu, že prezident republiky o 180 stupňů otočí svůj názor na abolici premiéru Babišovi? No tak já už jsem pochopil pozvání. A tady si to poslechněte, já jsem to chtěl jenom zastavit a říct si takovej svůj postřeh, že tady právě jsem si myslel, že pan Okamura řekne to, co jsem řekl já, to znamená, že žádnou abolici neudělil zatím prezident. A oni už to berou jako fakt. Ale on to neudělal z nějakého důvodu, třeba ho to zrovna nenapadlo, to je pravda, pan Okamura. Ale poslechněte, co tady vlastně, já to kousíček vrátím, nezlepte se, nevím kolik, tak. Tak teď poslechněte, co řekl, to bylo taky dobré. Takže co říkáte tomu, že prezident republiky o 180 stupňů otočí svůj názor na abolici premiéru Babišovi? No tak já už jsem pochopil pozvání do toho pořadu. Chcete, abych tady pomlouval pana prezidenta? Tak, to byl naprosto správný postřeh, pane Okamuro. Naprosto správný postřeh. Přece kvůli tomu tam jste. Ano, já nevím, že to nechápete, pane Okamuro. Kvůli tomu tam jste, jinak bych vás tam prostě nezvali. Celou dobu od začátku pořadu přece vidíte, jak se vás snaží přimět tomu, abyste kydal špínu na prezidenta. A vy to neděláte. No jak si to jenom můžete dovolit? Byste mi řekl svůj vlastní názor na konkrétní věc, která se konkrétně stala. Já vám na to řeknu. Jestli to pan prezident říkal a změnil názor, tak by měl vysvětlit, proč ten názor změnil. Je to úplně jednoduché, protože tady jste to řekli úplně jasně. Já jsem to neviděl, tu debatu. Pan prezident říká, že ne, teď říká, že jo, takže se zeptejte pana prezidenta, proč to změnil. Já na tu otázku nedokážu odpovědět. A já si myslím, že jsem to řekl, proč změnil svůj názor. Je to proto, protože nikdy by nepředpokládal, že se něco takového může stát. Že nějaký sluníčkáři opět, když to zatrhnou dva státní zástupci, že oni se budou snažit to opět rozjet. Prostě nesmíří se s tím. Oni budou kopat kolem sebe tak dlouho, dokud zase nevyvolejí nějaký já nevím, demonstrace nebo cokoliv jiného, který sami samozřejmě s pomocí České televize budou organizovat a budou vyvolávat tu nenávist ve společnosti, kterou budou ovšem svádět na nás, na alternativní média, který prý to dělají, který vyvolávají tu nenávist. Je to neuvěřitelně všechno překroucené. A je na vás, vážení posluchači, na všech, na vás, abyste toto pochopili. Kdo to opravdu dělá? Kdo opravdu tu nenávist, která v té společnosti opravdu je? Neskutečně, ale nenávist, víte, kde vzniká nenávist? Taková to, když lidé jsou nějakým způsobem, já bych řekl, se cítí ukřivděny, že nedosáhli svého. Ano, v tu chvíli se snaží za každou cenu dosáhnout toho svého záměru, ať už je to záměr čestný nebo nečestný, a pokud se jim to nedaří, no tak začínají využívat i ostatní ve společnosti, kteří jsou stejně naladěni jako oni. Ano, a jak je vidět, ta společnost opravdu díky tomu se velmi, velmi rozděluje. Ale jde o to, že někdo chce docílit to své. A teď mi řekněte, kdo to je. Je to ta alternativa? Nebo to jsou právě tadyhle ty rádoby sluníčkáři, kteří chtí docílit
úplně nesmyslné k záležitosti, a ještě k tomu ve službách úplně cizích států, cizích mocností. Takže kdo vlastně vyvolává tu nenávist? To je to, co stále chci tady poukazovat, abyste nad tím moc přemýšleli. Takže jedeme dál, pane Okamuro. Protože je to prokazatelné, že názor změnil, a teď je otázkou, co tady proběhlo mezi panem prezidentem Andrejem Babišem, nebo co tam vlastně proběhlo, nebo proč je ta změna, ale já to nedokážu odpovědět, protože já nejsem prezident. Vy jste taky říkal, že je dobře, že se ta věc řeší, že to běží tím, že se to trestní řízení případně zastaví, tak se nedořeší ta věc. To vám nevadí? No, mně rozhodně vadí to, že se tady... A zase jsme u toho Česká televize, pane Takáči. Ta věc už byla dořešená. Ta nebyla trestná podle státních zástupců. Neudělal Babiš nic špatného podle současných zákonů. Tak proč říkáte, že se nedořeší, když se zastaví? Ta už dávno dořešený bylo. To bylo způsobené, to bylo vlastně vyvoláno uměle, to trestní stíhání, na základě nějakých argumentů, které vůbec nejsou argumenty, a který prostě nebyly právně podložitelné. Zjistilo se, státní zástupce zjistil, že to bylo podle zákonu všechno, tak proč, že to nebude vyřešené? To nemáte vyřešené jenom vy, podle toho, jak jste chtěli, aby to dopadlo. Ano, jinak je to vyřešené, prosím. Máme samozřejmě třeba premiéra, který je trestně stíhaný, měl být, a to prostě není správně, takže teď se to nějak ukončilo, mají to... Teď se to ukončilo a může se to obnovit, to je to, co zatím v tuhle chvíli nevíme, na to nejvyšší státní zástupce má ty 3 měsíce. No a to je taky tedy, bude zase další otázka, v případě, že by nejvyšší státní zástupce změnil názor, protože dva státní zástupci, kteří by také měli být nezávislí, tak řekli nějaký názor a teďka ten třetí by to měl říct jinak. Takže my si na to počkáme, my nejsme státní zástupci. Ano, ale takže... já se podstatou věci se teď bavíme o něčem jiném. Říkáte, že se to má dotáhnout, ale pakliže by se to mělo v té justiční cestě dotáhnout tou soudní cestou, tak to prezident chce zarazit. Takže nenastane to, co chcete, aby nastalo, že se to dotáhne do konce. Podívejte se. Říkám to s tou výhradou, že to může skončit, že nejvyšší státní zástupce potvrdí a bude konec. Jednu důležitou větu. My nemáme vůbec nic společného ani s Andrejem Babišem, ani s hnutím ANO, ani s touto kauzou. Takže na vaše názory. Takže vy se mě tady už 12 minut ptáte na kauzu, na vaše názory. Na kauzu, s kterou my nemáme vůbec nic společného jako SPD, ale dobře, jako co se týče mě, já jsem vám to okomentoval, trošku se už motáme dokola. Zaprvé tady prezident, který také není členem SPD. Jako jo, a využívá ústavní právo. Za druhý jsou tady státní zástupci, ale to všichni diváci ví, kteří rozhodli nějak, a teď čekáme na rozhodnutí nejvyššího nejvyššího zástupce. Takže zástupce. Počkejme si na to rozhodnutí. Se vás tam na vaše názory. Já nemám vliv ani na to, ani na to. No, takže opět tisíckrát tam říká pan Takáč, já se vás tam na vaše názory. Pane Takáči, víte, co to jsou názory? No, je asi těžko, ale je to nedostatek informací. Takže proč furt chcete slyšet názory? Vždyť názor může mít každý úplně jiný, vzhledem k tomu, že nemá dostatek těch správných informací. A ty, bohužel, tyto informace vy, jako Česká televize, bohužel zkreslujete a nedodáváte ty správné informace. Proč se ptáte pořád na názory ostatních? Je to naprosto nepochopitelné a nesmyslné. Nikdo nechce, abyste to ovlivnil, já se ptám, co si o to myslí. Takže to je všechno. Pro mě by bylo ideální, aby teda nejvyšší státní zástupce přesně v souladu s tím postupem řekli, jaký na to má názor, a já myslím, že pak bude asi zase jasněji. Jako protože my s tím máme jinak vůbec nic společného. Co si myslíte o tom, že by se ta věc zastavila dřív, než dojde konečného justičního řešení? Ta možnost tady existuje, nevíme, jestli nastane, ale existuje. Já myslím, že nejvyšší státní zástupce by měl nejdřív říct jasný názor, aby jsme všichni věděli, jak to je. A já nevím, pan prezident by asi s tou případnou abolicí by bylo lepší, kdyby počkal potom vyjádření toho nejvyššího státního zástupce, aby bylo jasno. Takže jestli jste se ptal jako na tohleto, tak teď jsem vám odpověděl. Ve čtvrtek nepodpoříte ústavní žalobu na prezidenta republiky v poslanecké... Upřímně řečeno, já myslím, že by to asi uvítal Andrej Babiš, jak jsem řešil jeho vyjádření, aby se nejdřív vyjádřil ten nejvyšší státní zástupce a pak, aby do toho něco zasahoval. Takže... K té ústavní žalobě, kterou nepodpoříte ji ve čtvrtek, platí to? Ne, pokládám, nepodpoříte. Proč podle vás prezident ústavu neporušil?
Tak já jsem si tady připravil, aby to nebylo jenom o Okamurovi, citát prorektora Univerzity Karlovy Aleše Gerlocha. A řekl dokonce u vás v České televizi, jsem si to připravil, že ano, je třeba poukázat na text ústavy, který nepoužívá obrat, neprodleně vyhoví v souvislosti se jmenováním ministra Staňka. Tam skutečně časová lhůta není. Takže v podstatě i renomovaní ústavní právníci, a tady pokračuji i v dalším vyjádřením té ústavní žalobě, vy určitě znáte to vyjádření, takže i renomovaní ústavní právníci říkají, že to je vlastně nesmysl, ta ústavní žaloba. My se k tomu přikláníme, my tam to porušení nevidíme taky, takže je to jednoduché. Proč je pro vás validnější a hodnotnější prohlášení této ústavní kapacity a ne jiných ústavních kapacit? To byla taky krásná otázka od pana Takáče. Proč je pro vás validnější, čili věrohodnější, nebo abych to nazval víc hodnotné, zrovna tohoto člověka, pana Aleše profesora Gerlocha, který nesouhlasí s našimi názory? Ano, televizi a z názory toho demobloku. Proč zrovna berete jeho? Když jsou tam i jiní, kteří zase říkají opak, kteří jsou na naší straně. Tak proč vy zrovna to? Proč vy zrovna berete pana Gerlocha? To je naprosto opět nepochopitelná otázka, na kterou by mi v životě nenapadlo se zeptat někoho takto. Protože ty mi jasně ukazujeme, jak rozdělujeme lidi na ty, kteří souhlasí s námi, s našimi požadavky, s našimi názory, což je nedostatek informací, a s těmi, kteří jsou proti nám. Čili kdo rozděluje už ve své mysli tu společnost? No jsou to přesně ty lidé, jako je Česká televize a Demoblok. Nikdo jiný to není. Které říkají, že prezident republiky porušil ústavu. To je jenom doplňující, protože my si na to děláme názory sami jako SPD. A já, když jsem viděl, vlastně těch 8 bodů té žaloby, já jako předseda strany, jako politik i člověk, který se ve veřejném dění pohybuje v podstatě 20 let, tak já tam to zásadní porušení ústavy nebo nějaké porušení ústavy tam vůbec nevidím. Jako nezlobte se na mě, ale tam prostě nevidím. Kdybyste byl premiérem, respektive politikem, kterému by se podařilo sestavit vládu, měl by jistou nadpoloviční většinu v Poslanecké sněmovně a prezident by premiérem jmenoval někoho jiného. Tak byste řekl, fajn, je to jeho právo? Je to jeho právo. To byste řekl? Je to podle ústavy. Já zastávám to, to je právě rozdíl na rozdíl od toho takzvaného demokratického, já jim říkám demagogického bloku, to je ta topka ODS a STAN a Piráti a ta KDU ČSL, kteří vždycky, když se jim to hodí, všimněte si u těch státních zástupců, tak je vyzývali, hlavně rozhodněte nezávisle. Když rozhodli jinak, než si myslí, tak už zase útočí na ty státní zástupce. Její představa demokracie je, když... Jaký útok na státní zástupce máte na mysli? No tak je tady, ať to vysvětlí, proč tak rozhodli. To řekla Unie státních zástupců. Ne, to tady říkali pan Pospíšil. No politici asi taky. Já jsem s ním byl dvakrát tady v televizi. Říká to jako i Unie státních zástupců. Pan Pospíšil z TOP 09 vedle mě tady seděl dvakrát pořadu. No takže předtím horuje za nezávislost státní zástupců, všichni horovali, pan Rakušan a další. A když rozhodnou nějak, jak se jim to nehodí, tak už začínají šikanu a kritiku. To není požadovat vysvětlení je šikana. To není prostě demokracie. Já jako říkám... Že... Požadovat vysvětlení je šikana. Jak tam utrousil ten tak, jen tak mimochodem teď pan Takáč. Ale požadovat vysvětlení je šikana. No, ve vaší televizi ne, protože jakmile se snaží někdo něco vysvětlit, odskočit někam jinam, vysvětlit to trošičku, tak vy ho nenecháte. Ano, a teď najednou říkáte, že to je šikana. Je to zase opět velmi zvláštní postoj, takový dvojkolejnej z vaší strany, pane Takáči. Že demokracie, jak jste říkal na úvod, má být rovnost pro každého, má platit pro každého. A já říkám, že pakliže se někomu nelíbí ústava, tak ji pojďme změnit. A já jsem pro změnu ústavy. Protože i návrh na přímou volbu odvolatel z politiku a návrh zákona o referendu, který nám blokují tyto strany už několik let, my ho blokují ve sněmovně, jsou právě... Abych zase úplně nechválil, teď mi tak napadlo pana Okamuru, abych mu taky něco vytknul, tak je to teď, co řekl, pojďme změnit ústavu. Já jsem si teď vzpomněl, když jsme tu měli dřív pořady s panem Piroutkem, o jeho nebo je ústavě, která se jmenuje Koule, ano, kterou vymyslelo několik velice chytrých lidí a která je veřejně dostupná, přečtěte si to případně, když tak, www.koule.so, dohromady,
kouleso.cz na stránkách samozřejmě, tam si to můžete všechno přečíst. A když jsme tu měli kdysi pana Okamuru ve vysílání, tak zavolal právě pan Peroutek a řekl, že by měl k dispozici novou ústavu, kterou by předal, nechtěl by za to vůbec nic, naopak chtěl by to projednat, chtěl by to předat právě SPD, kterou vidí jako jedinou stranu, která je schopná, ochotná vůbec se tímto zabývat. No a pan Okamura víceméně to odmítnul s tím, že prostě to není relevantní, že to prostě, no, řekl to velmi slušně, kultivovaně, ale odmítnul to. Takže pojďme změnit ústavu, ano, s tím taky souhlasí pan Okamura, ale teď jde o to, jak změnit ústavu. Jestliže v nějakém bodě, někde, když víme, že ta ústava je špatná turchundurch, jak se říká, skrz na skrz, prakticky ve všech bodech je nedodělaná, někdo řekne, že to myslel takto, ten, kdo tu ústavu kdysi v roce 92 nebo 3 vytvářel a nakonec se zjistí, že to myslel třeba úplně jinak, nebo že byl nepochopen, že to druhý pochopil úplně jinak, tak v tom případě je třeba tu ústavu opravdu změnit, ale kompletně změnit. Mrzí mě na panu Okamurovi, že nebyl schopný ani prostě si dát schůzku s panem Peroutkem, aby mu tu ústavu přednes, aby to probrali, aby řekli, je to dobrý, nebo je to úplně špatně, nebo cokoliv. Prostě tady nebyla ani ta snaha, evidentně, ano. Tak to je tak trochu, co mi stále na panu Okamurovi tak trochu mrzí. Nicméně tímto pořadem, tím interview v České televizi, u mě velmi stoupnul na ceně, protože opravdu tady se nezalek a říká to všechno velmi, velmi dobře. Takže souhlas. Ústavní změny. Takže mimochodem, já bych rád změnil také ústavu v tom smyslu, třeba co může kontrolovat Nejvyšší kontrolní úřad, aby mohl kontrolovat i Českou televizi. Jo? Jako... A sakra, tak tady to si dovolil dost. I vás, Českou televizi. No nic, pan Takáč to přešel statečně, i když vidím, úplně cítím, jak se o to dotklo. Přece nikdo nebude kontrolovat veřejnoprávní instituci. To je přece kontrolovaná úplně jasně veřejností, že to veřejnoprávní instituce. Tak co na tom chcete kontrolovat? Přímo, jako podle ústavy. A to dneska také není, takže jako hospodaření vaše, že jo? Jo? Takže těch ústavních změn je tam potřeba celá řada. A já jsem proto, aby se změna ústavy začala diskutovat a naše konkrétní návrhy jsem řekl. Ano, já jsem se ale ptal, jak byste reagoval, kdyby vám prezident odebral možnost. Tak, slyšíte to opět. Na to jsem se vás neptal, koho budeme kontrolovat, koho ne. Já jsem se ptal na to, jak prezident, a vymluvte to, co chci slyšet. Ne to, co nechci slyšet. Úplně to z toho čpí. Možnost vládnout, to jste řekl. Já jsem vám odpověděl, právo, je to byste... souhlas s ústavou, bylo by mi to líto. Ano, já tomu rozumím. Štvalo by mě to samozřejmě, ano. Ale samozřejmě je to v souladu s ústavou. A proč není dobré nechat rozhodnout experty, jedno expertní stanovisko jste tady představil, proč není dobré, ať o tom tedy rozhodnou experti, ať se vy politici nemusíte hádat, jestli někdo útočí nebo neútočí na státní. Jaký experti? On tam přece řekl, že to řekl pan Aleš Gerloch, ale to podle vás asi není expert. Vy chcete o tom, aby rozhodli ti vaši experti, ano? Tak mi to připadá, protože jaký experti? Zástupce, ať to rozhodnou experti, tedy ústavní soud. Kde jsou ústavní kapacity? Tak, ústavnímu soudu já absolutně nevěřím, protože vzpomeňte na to, když tenkrát v roce 2012 jsem chtěl podat. Zase k tomu mám mírnou připomínku, možná, že to bude trochu už otravné z mé strany, ale o to jsem to tady pustil, abych to mohl komentovat, ano. Takže je fakt, že když sledujete, jak vlastně rozhoduje ústavní soud, tak velmi často musíte nabít jakési podezření, že rozhoduje tak, aby to co nejmín uškodilo
státu, jaksi tomu státu navenek, jako, aby nebyly žádné komplikace, abychom se nedostali do rozporu s Evropskou unií, s NATO a podobnýma institucema. Takže kdyby se mělo rozhodnout opravdu poctivě, podle zákona, podle logiky, právo logické není, což asi je pravda, ale je to podle mě velmi špatně, tak by asi kolikrát se měl ústavní soud rozhodnout tak, že by to udělalo velký problém vůbec vůči ostatním státům, společenstvím a různým smlouvám. Tak proto vždy rozhodne tak, aby to co nejmín bolelo již zaběhlým smlouvám a doví všemu možnému. Všimli jste si toho taktéž někdy? K čemu tam ten ústavní soud potom je? Ano, to není ústavní soud a pan Okamura správně říká, že mu absolutně nevěří. Já také ne, protože ústavní soud rozhoduje tak, aby to co nejméně ublížilo jaksi těm, kteří už způsobili nějaké nepříjemnosti nebo nějaké smlouvy, které nebyly dobré s ostatními státy, ale kdyby se vypověděli nebo se nazvali, že jsou prostě špatné, že to tak nemělo být, nebo nazvali, kdyby se tak rozhodlo, že to tak nemělo být, tak by to byla ohromná třeba mezinárodní ostuda, průšvih, přišli bychom kolikrát třeba o mnoho peněz a podobně. Takže ústavní soud vždy šalamounsky rozhodne tak, aby to byla co nejmenší škoda. Ale od toho tam ten ústavní soud skutečně být nemusí. To si říkám, i když to udělá takto, což by jako mělo být pro všechny jenom to nejlepší, ano, ale správně to není prostě. A proto není možné ústavnímu soudu jakkoliv důvěřovat. Ne, oni prostě rozhodnou vždy tak, aby to udělalo co nejmín škody tomuto systému. Co nejmín škody tomuto systému. Ale to si myslím, že není úplně dobře. I když kdo ví. Přihlášku nebo podat jakoby kandidaturu na prezidenta. A světe div se, dodnes po 7 letech mi nedokázali ukázat ani ministerstvo vnitra, ani nikdo, ty podpisy, o kterých říkali, že jsou tam nepravé podpisy, abychom si mohli třeba zajednat ty adresy lidí a zjistit, jestli ty lidi opravdu existují. Jo, takže takhle funguje asi tak česká justice, nejvyšší soud, správní soud, který to také hodnotil. Ne, já jsem mluvil o ústavní soud. Ano, správně. Vy jste se obrátil na ústavní soud, že vám bylo zkráceno vaše ústavní právo kandidovat? Já vám to tedy vysvětlím podrobně, já jsem myslel, že tu kauzu trošku znáte, ale krátce jenom během pár sekund. Nejvyšší správní soud jsem požádal, aby přepočítal ty podpisy, přezkoumal, které jsou falešné a které ne. Oni to neudělali, tak jsem se obrátil na ústavní soud a ten to posvětil. Proto je to o ústavním soudu, prostě si tu práci nedali. Takže chci jenom říct, že taková instituce pochopitelně tu důvěru nemůže úplně mít, zvláště když předseda ústavního soudu Rychetský, jak víte, tak ještě si arrogantně... Protože kdyby řekli, že to bylo špatně, tak by to byl velký precedens, pane Okamuro, a začalo by se to přepočítávat, mohlo by se napadnout vlastně i relevantnost a jaksi ústavnost voleb a tak dál a tak dál, a to by se to sakra rozjelo. Takže to si nemůžou dovolit. Oni nemůžou rozhodnout podle práva, protože jsou případy, kdyby to totálně ten systém, jaksi minimálně ten volební systém, by to úplně rozhodilo. A to si nemohou dovolit. Proto opravdu není možný věřit ústavnímu soudu vůbec ani soudcům a podobně. Nemůžou si dovolit rozhodnout tak, aby to poškodilo tento současný zaběhnutý systém. Bohužel. Žádal o modrý majáček, jako, že by chtěl mít modrý majáček a stát se nad člověkem, aby mohl z Brna přijezdit rychleji do Prahy. No, takže oni se... To se jednalo o pana Rychetského, který je předseda ústavního soudu a který chtěl teda modrý majáček. A teď si všimněte, jak se toho okamžitě komentátor chytne nebo moderátor chytne a jak to bude se snažit bagatelizovat. Zabírají na základě modrého majáčku vy zpochybňujete právní kvalifikaci 15 členů.
Toto je takzvaný argumentační faul, který opět předvedl tady pan Takáč. Úplně nesmyslný argumentační faul. Fakt na to se těžko nechá odpovědět. No, ústavního soudu? Tak, my jsme se asi neslyšeli, já jsem vám řekl ten konkrétní justiční případ, dobře, na základě pan... kterého... No, teď mluvíte o nějakém majáčku. A teď jsem dodal, tak my jsme se neslyšeli, tak asi vám to zopakují, diváci to slyšeli. A s tím majáčkem... To bylo velice diplomatické od pana Okamury, já bych to asi takto nevydržel. Takovej argumentační faul prostě říci, tak my jsme se asi neslyšeli, tak já vám to zopakuju. Velice diplomatické, chválím, ale je smutné, že pan Takáč to vůbec nepochopil, že ho takto, takovýmto způsobem z té trapné situace sám pan Okamura dostal. Čekem jsem jenom dodal už, čím se tam zabývají předseda ústavního soudu ve svém čase, čím se zabývá a čím by se podle mě zabývat měl, a to skutečně prací. A já vám řeknu, proč nemají ještě důvěru. My jsme podali letos na jaře ústavní stížnost proti cenám elektřiny. Protože, jak víte, obrovsky narostly ceny elektřiny v České republice. A zatímco polská a maďarská vláda je zastropovala na loňských cenách, ano, aby se nezdražilo lidem. Takže ústavní soud, jako, tak a vláda KSČM, ČSSD a hnutí ANO, se na to vykašlala a nechala ty ceny stoupnout, na rozdíl od Polska a Maďarska. Tak my jsme dali ústavní stížnost, aby právě, a ono je to komplikovanější, tady na to není teďka prostor to vysvětlit, jo, aby vrátila ty ceny na rok 2018, protože ty ceny jsou neúnosné. A ústavní soud, a už je to několik měsíců, a ústavní soud nic. No takže já na jednu stranu jsem slyšel od pana předsedy... To je přesně to, o čem jsem mluvil. Ústavní soud toto nemůže rozhodnout tak, protože víte, co by to znamenalo pro všechno? Víte, co by to znamenalo vůbec, jaký by to mělo další souvislosti? No prostě to nejde. Protože víme dobře, jak to s tou elektřinou bylo. Ano, ČES nebo stát, nebo já nevím, to na burze prodal za cenu celkem malou, podstatně menší, do Německa, já nevím, kam ještě, do Polska nebo kamkoliv, prodal na burze elektřinu dopředu, ano, a tím pádem zafixovanou cenu, a tím pádem se stalo, že není schopen, protože prodal určitý množství, a to dost velký, za tu fixovanou cenu, a teď není schopen ČES dodat energii ještě i sem do České republiky. A když ano, no tak jí musel zvednout tu cenu. Ano, aby ten odběr trochu klesnul. Protože on prodal za levno, to musí splnit a už nemá pro vlastní občany, pro vlastní stát. Kdo tohle to udělal? Kdo to mohl takovýmto způsobem udělat? Takovej to nesmysl. Rozumíte? Takže to jenom tak k těm cenám těch energií. Proč to vlastně stouplo? Stát prodal do ciziny za levno, prodává za levno a vlastním občanům, vlastnímu státu to prodává mnohem, mnohem dráž. Takže výsledek je ten, že vlastně v Německu, tam, kam to prodává, může být levnější elektrika, než je tady. Ono to asi tak není, ale to jenom proto, že zase na tom mají ohromný zisky ty firmy, které to překupujou. Ano, aby se to vyrovnalo vždycky, tak oni to vždycky nějak udělají, aby to bylo zhruba stejný. Ale ty zisky zase jdou někomu a my to doplácíme. Takže velice správně podaná ústavní stížnost, ale bohužel nevěřte tomu, že s tím někdy něco ústavní soud udělá. Neudělá. Ústavní soud diskuzi, že chce modrý majáček, aby mohli jít rychleji. A na druhou stranu tady leží ústavní stížnost, která se týká 10 milionů lidí. Každý měsíc dostávají složenky s předraženou elektřinou ve srovnání s Maďarskem a s Polskem. Protože tam ústavní soud nerozhodl, protože, to je to, co tím chcete říct. Tam mají vlastenecké vlády a konají. A ústavní soud nechce rozhodnout. Už měsíce to je. Před chvílí jste tady říkal, jak se pan Pospíšil rozčiluje a kritizuje státní zástupce, a vy teď tady kritizujete stejným způsobem ústavní soud. Zase argumentační faul. Pan Pospíšil to kritizoval v kauze Andreje Babiše, konkrétně, že se mu je znelíbí. Mluvím obecně, jak tak. Politik kritizuje justici.
Kritizujete to u pana Pospíšela, že se takhle pustil do státních zástupců a vy se stejným způsobem v jiném případě samozřejmě pustíte do ústavního soudu. Ale já nespochybnuju demokracii v České republice. To znamená, já chci říct ústavního soudu. My u těch soudců, a znova opakuju, jsem to říkal v první části pořadu, že my když kritizujeme, nabízíme také konkrétní řešení změn. Takže nevím, jestli to mám znova opakovat s těmi soudci. Ano, musíte opakovat tak, znova, protože to všichni slyšeli. A kritika je oprávněná, protože my to máme. Soud, podali jste nějaký materiál a ústavní soud se k němu nějak vyjádří. No. Jenže problém je, že je to věc urgentní, která trápí opravdu 10 milionů lidí, protože tady předražená elektrika, lidi to musí platit. Jako jo, to za na jednu stranu. Zase... Ano, rozhoduje a... mimo zákony ústavní soud? No. Porušil nějaké lhůty? Udělal něco, co udělat nesmí? Tak, vidíte. A teď se vyčítají lhůty prezidentovi Zemanovi, které ani v ústavě nejsou. Vidíte? A teďka vlastně u toho ústavního soudu on ty lhůty také nemá, ale vy jste se ptali, jestli věřím ústavnímu soudu. A já vám odpovídám. To jste říkal, že nevěříte. A já vám odpovídám na konkrétní kauze, že přeci jenom on by měl začít trošku intenzivněji pracovat na kauzách, které jsou důležité pro občany České republiky. A místo toho, a už bych se opakoval po třetí, slyším nějaké žádosti o modrý majáček, což mi připadá teda dost směšné, nebo smutný teda, musím říct. Pojďme v rychlosti probrat Brexit, tak se dostaneme i k dalšímu tématu. Co se podle vašeho osobního odhadu 31. října stane ohledně Brexitu, pochopitelně? No, tak to tedy nevím. V každém případě vím to, že fandím Borisi Johnsonovi, protože Boris Johnson se evidentně jako jeden z mála tam snaží prosadit a výsledek referenda Británii. To znamená, já mu opravdu držím palce, protože ať se elitářským politikům nebo Bruselu líbí rozhodnutí v referendu Britů nebo ne, prostě Britové rozhodli v referendu, že chtějí vystoupit z Evropské unie. A teď jim v podstatě politici brání v tom, brání těm občanům, aby se realizovala vůli většiny občanů Británie. Protože tam, jak víte, tak není referendum závazné. A teď to zneužívají v podstatě politici, ti, kteří nechtějí naplnit vůli lidí a dělají si, co chtějí. Takže já můžu jedině říct, ten vývoj je překotný, jak víte, takže těžko teďka odhadovat, že ty tlaky jsou obrovské proti Borisi Johnsonovi, protože Evropská unie velice dobře ví, Evropská komise, že pak, když Británie odejde, tak se Evropská unie zboří jako domeček z karet a prostě rozpadne se to. A já si myslím, že čím dřív se to rozpadne, tím lépe, abychom se vrátili do toho modelu před tím diktátem Bruselu, to znamená volný pohyb osob, pracovní síla, kapitálu, služeb, to bývalé EHS, to chceme i my SPD, abychom se mohli takto volně pohybovat, ale bez toho diktátu Bruselu, bez té Evropské komise. To znamená, uvidíme, jak to dopadne, fandím Borisi Johnsonovi, protože ať si o ně myslíme, co chceme, tak se snaží naplnit vůli Britů v referendu. A to zatím je důležité. Ale prohrál úplně všechno, tak jak relevantní je, že říká, že 31. října to skončí. Prohrál to vůči těm elitám a vůči těm nadnárodním korporacím. To je parlament, když parlament schvaluje zákon, to je špatně? No, je špatně, když nenaplňuje vůli lidí. A to vám řeknu, proto my taky v tom našem návrhu zákona o referendu máme, že má být závazné. Protože když pár politiků, doslova několik stovek britských poslanců, kteří jsou v opozici proti Borisi Johnsonovi, premiérovi, opovrhne hlasem mnoha milionů Britů, tak je to otřesná situace a měli bychom toto komentovat, tu neuvěřitelnou aroganci těch některých politiků, kteří odmítají naplnit vůli Britů. A já vám říkám, že to stejně nedopadne dobře, protože ti lidi jednou šli hlasovat, chtějí vystoupit z té Evropské unie a Evropská unie se stejně dřív nebo později rozpadne. Jo, jenom oddalujeme agony. Já jsem se setkal s vaší knížkou, doufám, že jste ji napsal, tedy Umění vládnout v roce 2011 nebo 2012. Je to tak. A tam mimo jiné píšete tedy o referendu, že vládnoucí občas musí kvalifikovaně a vláda by měla dělat potřebná, ale často nepopulární opatření. Referendum může také demokracii omezit. Lidé také někdy volí podle nepochopitelných preferencí. Ano, je to pravda, co jsem napsal, proto v našem návrhu ústavního zákona mimo jiné, a tady je to prostor pro Českou televizi, dáváme 5 hodin příležitost, aby bylo 5 hodin vymezeného času, pakliže se někomu podaří. Pardon, tomu to ještě musím dodat. 5 hodin je málo, pane Okamuro, ale aspoň to, je to velmi dobře, i proti tomu by se velmi bránili. Neboť tady jde o to, že kdyby ty, jak bych to řekl, no, poslechněte si to dál, tam se to dozvíte. Se sbírat 100 000 podpisů, co my navrhujeme, a posvětí to ústavní soud, že ta otázka není protiústavní, třeba
že se smí vraždit nebo loupit, jo, to opravdu jsou nepřípustné. No dobře, pojďme ale k tomu britskému referendu. Ne, já vám odpovím přesně na tu otázku. To znamená, my tam dáváme prostor 5 hodin času, aby se navrhovatelé i oponenti referenda měli čas v České televizi a v Českém rozhlasu právě proto, aby se ti občané mohli získali dostatek informací a abychom i tímto způsobem pomohli tomu, aby nebyla možná ta případná manipulace a podobně, nebo ten, kdo by se chtěl zajímat o to referendum, aby si mohl relevantní informace podívat. Je to něco podobného, jako když děláte v České televizi třeba předvolní debaty, taky ze zákona dáváte prostor relevantním politickým stranám, aby se mohli vyjádřit. Jo, takže je to tenhle ze zákona je tady ten prostor, který je vyčleněn pro ty předvolební klipy. Ale k těm debatám to je otázka peněz a schopnosti najít dobré PR manažery. V naší zemi by zvítězil nikoli nejlepší názor, ale názor nejlépe propagovaný. To je otázka peněz a schopnosti najít dobré PR manažery. Takže referendum je dobře, i když jste ho ještě v roce 2011 nepovažoval za dobrý způsob. Ne, já jsem ho navrhoval v začátku, vy jste si nepřečetli moji další knížku a to je Umění přímé demokracie. Tady to byla určitá glosa a je to na stranu referenda, nicméně v tu danou chvíli jsem samozřejmě hodnotil ty plusy a mínusy, co to může přinést. A naopak ve své knize Umění přímé demokracie, kterou vřele doporučuji, je to přesně vize pro Českou republiku. Aplikoval jsem tam nejlepší modely přímé demokracie z celého světa. Aplikoval jsem je na českou realitu. A tam už podrobněji popisuju právě ty mechanismy, jak dosáhnout toho, aby to bylo maximálně demokratické, aby to bylo funkční na základě modelů ve Spojených státech, ve Švýcarsku a v dalších zemích. Velice krátce. Vy jste se bohužel podívali jenom na jednu z těch mých pěti knížek, kterou jsem. Pojďme aspoň jednou větu, už nemáme moc tady opravdu času. Vystoupení Grety Thunbergové v New Yorku. Velice krátké hodnocení, prosím. Tak já myslím, že je to absolutní nesmysl. Je to šílený neomarxistický klimatický aktivismus. A já myslím, že nejlépe bychom udělali, a tady mám i na to studie odborníků, a jsou ze Švýcarska, z Izrael, dokonce i čeští přední odborníci Jaroslav Šíma a Vladimír Kafka říkají, že nejlepší by bylo, kdyby jsme začali zalesňovat. Jo, zalesňovat, protože je obrovský úbytek zelené plochy, to je ten problém. CO2 samo o sobě tvoří jenom... Prosím, tečku už. Jo, tak já už to ukončím. Takže já s tímhletím šíleným aktivismem absolutně nesouhlasím. Přestaňme pěstovat řepku, pojďme zalesňovat, udělejme remízky, rybníčky. Děkuji, pane předsedo, budou události. Děkuji za návrh. Naschledanou. Události teď. Tak to jsme měli akorát. Koukněte se, je 19 hodin. Vyšlo to úplně přesně. Já jsem to chtěl ještě kolikrát více komentovat, ale bohužel už by to nevyšlo vůbec. Je tu další problém, že je 19 hodin a následovat mělo studio Slovan. Pavel, ale nehlásí se mi. Nevím proč, takže já teď ale fakt nevím, co mám dělat, protože správně bych neměl přerušovat, dokud se nepřihlásí. Ale já nevím, proč mám takové tušení, že Pavel na to zapomněl, neboť vysílá jen tak občas a nikdo mu to nepřipomněl, ale to je ta zodpovědnost, která tady je. A to mě tak trochu mrzí, protože už je po 19. hodině a ač jsem mu volal před chvilkou, to jste mohli vidět i ve vysílání, tak jsem bohužel telefon nebere, nevím, co se děje, mrzí mi to, ale já budu muset ukončit, protože jsem si naplánoval ještě teď jinou činnost. Takže stát se asi stane to, že bude to, že vám tam skočí takzvaná smyčka, že vám tam skočí něco, co nevím vůbec, co tam bude. Takže není to moje chyba, je to tak trochu chyba studia Slovan. Je mi líto, ale já opravdu nemůžu dál tady u toho být, neboť mám ještě jiné povinnosti. Máme 19.02 a po Pavlovi ze studia Slovan ani vidu, ani slechu. Je mi líto, toto je nezodpovědnost, se tomu říká, ale třeba k tomu bude mít nějaké vysvětlení, ale je zvláštní, že mi nebere ani telefon. Říkám to takhle v přímém vysílání, aby to, no to totiž se nestalo poprvně toto. Ano, takže já vám moc děkuju za dnešní přízeň. Končím interakci v akci. Dnes byla taky zase taková trochu zvláštní, ale možná, že pro někoho dost zajímavá, pro někoho možná ne. Nevím, to vždy je na každém, jak to vyhodnotí.
Se mnou se uslyšíte a uvidíte zase až v pondělí. To bude kdy 26, 27, 28, 30. Ano, je to poslední den v měsíci a to bude již od 19 hodin na studiu, samozřejmě studiu Plzeň, při Paralaxe. 4hodinový pořad otázek a odpovědí s Jardou Chvátalem. Takže se mnou nashledanou v pondělí. Je mi líto, ale asi teď uslyšíte něco jiného, než co jste měli slyšet. Nedá se nic dělat, je to věc. A jak si zodpovědnost studia, které tady řádně je nahlášeno v programu a které se na to patrně vykašlalo. Je mi líto, ale i to se bohužel stává. Mějte se krásně. Dobrou noc, nashledanou. Ciao.